Tak vítám vás u prototypu 2. A u mikrofonu je Maser.cz. Ještě jsem rozespalej a za další jsem nachlazený, takže musíte omluvit. Minule jsem získal schopnost... co to bylo? Jo. Myslím tohleto, nebo tohle. Nevím teď. Jo, tady to mám vylepšený a všechny blackboxy to jsem našel náhodou, když jsem se podíval na mapu, tak tam byly takové ozvěny, vlastně bubliny, nebo jak by se to dalo nazvat. Já sem nemůžu. No nevadí. Takže, pokud vás to zajímá a chcete mít vylepšenou postavu, vlastně jeho, tak se podívejte na návod, nebo spíš na radu. A jednoduše najdete všechno, dá se říct. Minule jsme skončili tady. Co tohle misi? Zatím to běží dobře, běží mi to na 50, teda jenom ukázka, nevím jak to bude. Minule mi to strašně lítalo. A kdyby to nebylo pořádně slyšet, tak... I got Dr. Archer. She's in one of Gentech's white light facilities. I'm on my way to her now. Good. Maybe we'll finally work out what she and Mercer did to the white light. We better. Já si to nějak donastavím, takže to pořádně zatím nemám vychytaný. Já ji tam nechcu. Super. Prdele. Ne. Tak pojď. Ne. Jo, tak si s nima musíme pohrát teda. Ty seš moje. Mám, jo, získal jsem bomby, že můžete použít. A nejlíp se mi zdá, že se likvidujou. No tak, nezlob. A ji nemůžu zaměřit. No nic, ne. No, když to půjde, ne? Jo. Takhle z výskoku. Bum. Tady jsou tady ještě další, jo? Já... Taky dlouho jsem to nehrál, tak se nedivte. No tak. Já jsem měl přijít jako inkognito a vidíte sami. No. Já ji chci. Tak ji dostanu. Kde je? Vedle. On se tam nechytne. Kde seš? No,
Tak pojď blíž. Čeho se bojíš, já ti neublížím. Ne, do vody zase. No já to udělám tím způsobem, že uteču. Pojď to půjde. No, takhle se to dá taky. No, hurá. Kurňa, nezlobte mě. Vedle. Je. No, dal se prej přeměnit. Když zničím tyhle potvory, abych nebyl vidět. Tak už to bude dobrý. Paráda. Jo, ještě mám se dostat tam. Jinak, jestli jsem to neříkal, tak to je 11. Že bych ho měl sežrat? No jo, to je zajímavý. No, pak vám něco ukážu s těma bombama. Můžete normálně, když mu dáte bombu do hlavy, nebo kam to dávám. A je. Chce vidět, tamhle taky. Jo, dobrý. Bad day to work late, asshole. Tak jdeme. Ale bychom si mohli pro jistotu vzít. Ještě tam nějaký náboj je. Nebude potřeba. Jo, hraju to na normálním ovladači. Přesto. Okay, I think I tapped into the security cameras. I see that. This is good. Real good. That's her, James. In the secure room at the back. Athena says the door's DNA locked to Archer herself. I don't think you can get in there. Then I'll have to get her out. Those tanks are filled with toxic gas. If I bust them open, she'll come running. Tak to by do tebe by to mohlo jít. Nejde? Nevidí? Jo, tenhle mě vidí. No, tak tě zkusíme se v to separovat nebo tak. No, co jsem chtěl říct, je, že... No, pojď sem, brouku. Že to hraju na ovladači Genius, ty co mají Xboxový, tak ho můžou použít taky, to víte, že tady je předvolba na ovladače, tak... Ale ty co to nemají, tak já používám k tomu CE360, nebo nějak tak to je emulaci. Tak co, už můžu? Máma přijde. Šla něco koupit. Jo. Jole, tak co je? Tady nechci pobíhat a... A uděláme boom. Koukám, že o bonus jsem asi přišel. Koukám. Tak co? Copy Viper 4. A team has been dispatched to neutralize Heller. Maintain your post. Over. Takhle se to dá taky ničit, že?
No tak, pojď sem. To je pokládat bomby za chůze. Jo. Doktorka. Vy si hrát, brouku. Jinak co slyšíte, tak to je moje dcera. Aneta. It was a mistake to come here. To už se asi můžu proměnit. You're nothing, Hela. Joj. You're less than nothing. Já ti dám nothing nebo muffin, ty. No. Tak fajn, jak chceš. Já si taky umím hrát, holka. To je jednodušší způsob. Ještě jsem rozespalej, takže mi to nejde. Protože... se nemůžu zabrat. No super. No tak si vem auto. Kde seš, ty potvoro? Kde tamhle seš? Jo, ty se mě budeš smát? No to ani náhodou. Tobě ubližuje totiž ten smrad. No tak. Víš, že já budu uskakovat. Pak si s tebou pohraju. Oh. Ani křídla nemají, ale krásně ho psají. A pojď. Jseš můj. Kde jseš? Vedle. I can always call more of my pets if I need to. Nít, jo. No tak ho chyť, ne? Co pak, kde seš? Op. Joj, ale ty seš docela silná. Ale já jsem silnější. Už zase? No to si... Surprise! Já ti dám bič. Au! No tak, jsem nechtěl. Hoši, jeden po druhý. Já se musím věnovat tady taky slečně, že jo? Kde seš, holka? No tak vadí. Tohle mě baví. No pro ty, co už nemají, nejsou upgradovaný. Tak doporučuji fakt ten najít všechny ty blacky a ty vedlejší úkoly. Protože a jelikož... Asi byste tady museli s bazukou. No, super. Jeden. No tak, pojď. Kde je další? Hop. To koukáš, co? Kde seš ty? Tady. Ha. No.
Hop, já ti dám. A nebo ne? Ty potvora, já si ho chci vzít, ne? Necháš mě. A máš to. Haha. Tak vidíte, že to tak těžký není. A to hraju na normál. Colonel, we've got him trapped. What are your orders? Take him down. Tohle mě trošku serou. X. Aha, jo. Tak. X. Aha. Nejde. Aha, X. X, aha. Je takhle. Já mám kamarády. To se mi líbí. To je dobrý. Fajn. Loto. Co je loto? Je tenhle ten? No tak. Jo. Sakra, nevím jak. Lte. Nahoru dolů. Take up útok. Jestli je to tohleto, tak dělej. Koukám, že asi na to nepřijdu. To budu muset střihnout. Což se mi nechce. Hoši, tak běžte na něj. Si to přepnu na chvíli na klávesnici asi. Sami vidíte, že to můžete i přepnout zpátky na klávesnici, což mě nevyhovuje. Jo, R. No. A Cčko, aha. Takhle! No jo, tak to už vím. Tak to už vím. Já jsem měl stisknout doprostřed, ale neudělal jsem to, takže... Moje chyba. Co ještě? Tak už to udělej. Se mi fakt líbí tohle, to už se můžu hejbat. Jak vy vidíte, tak... Celá sranda. Ale řekl bych, že se pak nemůžete hejbat. Což mě nevyhovuje. No, vypadneme rozhodně odsaď. Ne. Tak jedem. Tady je asi novej tank. Co, už se můžu switchnout? Na komín! My máme taky na Hradsku komín. No nic, jdeme na další misi. Na další část teda.
Haha, vidíte? To je dobrý. Vejpůl. Switch. Mission complete, takže Erko, Alpha Wolf, máme prostě hotový. Did you find what you needed? Not really. Mercer's poison white light was some kind of blood culture. His blood culture. That's all I've got. That's not good. I'll get Athena to find the location of every white light depot in the city. Tak, další. Tak jdeme na G. Ani nevím, kolik nahrávám, musím si sehnat nějaký časovač. Telefon se mě vypíná. Jo, už mám 100% regeneraci a jiný věci. A ah, páter. James. The Evolved have been altering the white light supply somehow. Athena thinks they're going to use Black Watch's own infrastructure to release it. What's it supposed to do? We don't know. But one container's worth couldn't affect more than a couple thousand cubic feet. If we get a small control of the base, see what it is. Athena gave me the location of a white light shipment that's already been tampered with. If you want to get Mercer's attention, this will definitely do it. But James, listen to me. I've seen that look in your eyes before. In the eyes of people who were falling away from the world. Please, mi amigo, in the middle of all this, don't lose sight of yourself. You know what I'm doing, father. No, mijito. I don't think you do. Máš čaj. Přinesu ho. James, what did it do? Sorry, father. Can't talk now. Tam všichni nakažený. Co bych měl hejbat? No, jednou jsem si rozseknul. To je super. Okay, father. That white light, it turned those soldiers into evolved and killed or infected just about everyone else. Hijos de su puta madre. That's what Mercer was doing, poisoning white light so it spread the virus instead of curing it. James, there's a white light depot. You should get there quick and make sure no one tries to open those tanks. I'm on it. To je nakažené, ne? We're detecting a very strong infected presence over here. Copy 3-3. Identify infected class. Over. Not sure. Co ty chceš, ty? Jo, to jsem vám chtěl ukázat, počkejte. Třeba tady. Pojď. Dáme bombu. No a teď ho můžeme vlastně pohltit, skonzumovat. Pohltit. Koukám, že to tady začíná být docela vážný. No, půjdeme na to, co máme. Ať nezdržuju. Možná jsem udělal dobře. Já se chci vyhnout těmhle mrchám. No, tak dělej.
Předpokládal bych, že jsme na stejném místě. Ne. To připadlo stejný. Gentek. Ah, Alex. Marcero. Disrupted my plans, wasted all that white light. Now everything I planned for you, everything I've given you. Tak to bude asi těžký boj. Doufám, že to není finálka. Což vypadá, že možná, že jo. Such a waste. Goodbye, Helen. Hej, takže ho využil, no to je super. A už je silnější, takže ho nezabije. Řekl bych, že ho budeme asi honit. No, vypadá to tak, no. Chvíli. Tak co? Brzo, ještě jsem nebyl na poslední mapě. Co to, co ty jsi zač? No super, no. Jo, počká, tenhle byl na začátku. Před ním vlastně člověk utíkal. Co, ubere ti to? Ani hovno. Aha. Do prdele. Pečko, dělej, chci do tanku. Jo, do hlavy tě budu bušit, ne? Op, utíkej. Hej, a je po noze? Není. Aha, já se bojím normálně. Normálně se bojím. Víš? Ne. Jo, už nemá nohu. Už se musí převalovat, fajn. To uvidíme, no. Jo, bere mu to trošku. Ještě stihnu auto. Aha! Ne. Já to nechci opakovat. Utíkej. Co můžu? Jo, potřebuji nějaký auto, tak nemůžu. Tak pojď ty. Bombu. Kde seš? No tak. Kam jdeš? Já jsem tady. No. Ty vole. Teď po mně půjde ještě armáda, ne? No tak, vyhoď ho. Kurňa. All units have their order. Red Crown, the creature's attacking the tank. Looks like it's gonna rupture any second. Co chceš vyhodit? No jste vytvořili, no tak jsem to nestihl, takže tohle musím zachránit. Do té doby ho prostě zničit, no super. Po něm bude mázet do mě. Wow! Ty jsi zlej. Normálně. No, pojď, jdem do hlavy. Co, usek jsem ti hlavu? No, tak já ho seknu do hlavy a ona mu upadne noha, super. Ne, hochu, takhle by to nešlo. Ještě mu noha neupadla. Kuk,
koukám, že to asi fakt neudělám. Ne, teď byl jako žralej. Ne! Prdele. A je zle jeden. Já jsem tady, nevíš co? Oh! Koukám, že jdou všichni po něm. Což je sice dobrý, ale... Já ho chci skalpovat. Já vůbec nevím. Nedaří se mi to. Jo? A už nemá nohu, konečně. Kam utíkáš? Fucking, do prdele, no. Co to je? Jsi zasek? Tak to musím využít, jo. Dělej. Nestihl jsem to. Nemáš. Pojď za mnou. Tak auto vem. Kam jdeš? Tady máš bejt. Jo? Že by na podruhý? Možná to takový fail nebude, no. Tam koukám, hele, oni mě snad ještě pomáhají. Ty vole! Ne? Tak teď hlavu. Ne, ještě jednou teda. Jo. Co budeš dělat? Že tady už na střeše budu v bezpečí. Jak vidíte, taky se to dá v pohodě, že jo. Hop. Vedle. Dělej, ať ho stihnu. Kam běžíš? Ty vole, to snad ne. No, a mám ho. Ty vole, tak tohle bude síla. No, a rychle pryč. Pěkný hřib mě pomáhaj. Já bych řekl spíš, že se bránili. Co tady to bude? Tak to nevypadá dobře. Father, answer me. Tak zase po druhý budeme zachraňovat pátera. Tam je to stihnu. Poprvé jsme ho zachraňovali u kostela na začátku. No a jestli jsem se nepředstavil, tak se představuju znovu u mikrofonu Maser.cz. No teď jsem byl docela... zabavený. Začíná to být zajímavý. No už tam budem? Oni ho nakonec zabili.
osoba, co se mi zdála, že je upřímná a tak, prostě spravedlivá. No tak teď bude asi hodně naštvaný. Jak si sedí, je ticho, brouků. Se omlouvám, teď by to mělo být v klidu. Ten zaměstnal svoji dceru. Doufám, že to nebude častěji. Tak si přidáme sem třeba. To nevadí. No. A tady se asi rozloučíme. No. Jo. Tak teda dojdu ještě na tu, na M-ko. No. A u dalšího let's play se těším, tak do háje. Takže příště bude něco s M. Už nevím. Tak se podíváme, jestli už zvedne nákladák. Ještě a pak už to prostě utnu. Já nechtěl bombu. Chtěl zjednou. Nevím. No, tak nic. Takže zatím se mějte. A je tak asi vše. Ještě dneska budu dělat další díl, když jsem naživu. Minule jsem se zasek na lodi, tam jsou tři, už mám dokonce i luk s jedním šípem. Zatím se mi to nepodařilo vyřešit. Takže jo, tak čau.